jak jsi zhodnotil zápas na Rivě Varnsdorfu? Tak musím sportovně uznat, že domácí byli lepší, že možná malinko konkurenceschopní jsme byli v první půli, ale v druhém poločase pod tý průtrži mračem domácí vypadali líp a sportovně říkám, že zaslouženě dneska vyhráli. Musel si nějakým způsobem zahlas v kabině po poločase, ta bouřka počasí a bouřka, to mohli jsme zvedli ten výkon, muselo něco v tom? Ne, to určitě nebylo, že bychom nějak zvyšovali hlas, spíš jsme si tam nějaké věci říkali, udělali jsme tam jedno střídání, přišel Pavel Hašek místo Fola, nakonec to stejně nic jako světoborného nepřineslo, ale znova říkám tady, dneska jako domácí zaslouženě zvítězili. Nám chyběla větší aktivita dopředu do ofenzivy, čím si vysvětluješ? Tak v té ofenzivě máš pravdu, že tam jsme dneska toho moc nepředvedli. I standardní situace nějaký, když jsme měli, tak jsme nevyřešili moc dobře. A čím si to vysvětluji, dneska nám chyběla taková herní kvalita. No. Na posledních 30 metrech byli jsme tam zbrklí. Byly tam nějaké zakončení z dálky, ale moc toho celkově nebylo. Dneska jsme rozdali radost tady domácím a budeme se příští týden bojovat doma o 3 body, aby jsme vůbec nějak se drželi při životě. Co si třeba říkal po zápase právě k tomuhle? Tak já jsem jim říkal, že nic balit nebudeme, že dokud existuje alespoň teoretická naděje, která existuje, tak pokud my zvítězíme s Vyškovem, tak pořád ještě nějaká šance je. Samozřejmě změnilo se to v tom, že už to nemáme ve svých rukou, že ani ta výhra nám nemusí stačit, ale my jako určitě nic balit nebudeme, to jako se mi řekne. To je jasný. Budeme hledat nějaký recept v tom týdnu, jak vůbec to do toho Vyškova řekněme pozvednout? Tak teď už je to takový, že se to moc jako měnit nedá. Teď to bude v hlavách, o tom pracovat s těma hráčema po psychické stránce, promluvit s nima, snažit se přesvědčit o nějakých věcech a spíš do nich nalít nějaký sebevědomí, aby jsme to zvládli. Okay. U týmu jste teda krátce, ale jaký je teda jeho hlavní problém, co jste objevil? Tak ono vidíte, že když se podíváte na to naše skóre, tak směrem dopředu ty branky tam nejsou. Samozřejmě zase až na nějaký výjimky jsme tolik branek nedostávali, ale já si myslím, že bohužel tím, jak ta celá soutěž jako probíhá, tak to bude ta ofenzivní část. Ukazuje se, že ten odpočet těch dvou bodů nakonec může být fatální. To asi je, no, protože samozřejmě to vůbec nechci komentovat, protože jsem tady ani u toho jako nebyl, takže... Ale samozřejmě dva body, ty by nám pomohly hodně. Jak vnímáte teda to, že by Příbra mohla být třetí ligová, což jako nedávno bylo nemyslitelné, to byl klub nejvyšší soutěže? Tak tím, že já v Příbrami jsem se narodil a vím vlastně, jakou Příbra má historii a čím si všim prošla, tak mi to přijde až jako neuvěřitelný. No. Takže to jsou jako hrozně těžké otázky a je mi to jako líto. No.